jako uliční gengy. Byli jsme zloději a na jednom zátahu jsme si mohli vydělat dost peněz na 2 nebo 3 měsíce. Organizované zločinecké skupiny. Šli jsme po lidech, kteří sami podnikali v nelegálním biznisu. Nemilosrdná mafie. Poznejte další neuvěřitelné kriminální příběhy z podsvětí světových metropolí. Dojčata Krajova. Naháněli strach všem v East Endu. Bylo vybombardováno nejméně 7 londýnských sázkových kanceláří. Dějiny podsvětí. Ve čtvrtek a pátek ve 21.30 na CS History.